Majo, ano? Mám tady pro tebe kouzlo. Tady máš tvar lopatky a vevnitř máš malou sušenku. Nech jí, tu osvobodíš až potom. A tvým úkolem je to, aby si hla pouze dvěma těma propiskama. Ale pozor, furt to musí zůstat ve tvaru lopatky a vlastně musí tu sušenku osvobodit. Aha, dobře. Víš jak na to? Jo. No, tak se ukáž. Tak asi ne. Špatně, ta sušenka furt je osvobozená. No, zkoušej střídku, zkoušej. Jestli víš jak na to, ať to stojí za to. Hele! Sakra! Já jsem ji vysvobodila! A přátelé, byste si všichni podívat na naše nohy, kdy jsme volili, se šli na prokletýma číslama!